čistě, protože mě stojí za peníze. A jednou to vlastně kouká jsem ten vlastník, který mě spojíme. V posledních dnech přicházejí nejrůznější zprávy o tom, že město Liberec chce prodat letiště. Dobrý den. Pane primátore, jaká je tedy situace? Město Liberec je provozovatelem letiště v Ostašově, které má statut mezinárodního.